Vážení diváci, časy se mění, lidé se taky mění a často k nepoznání se mění i místa, která jsme důvěrně znali. Tak to bylo vždycky. Starodávné budovy mizely sešlostí věkem nebo kvůli pokroku a někdy i proto, že na ně spadla bomba. Jako třeba na tento rohový dům na Jiráskově náměstí, kde potom téměř 50 let byla jen ohrada. Ten dnešní pořad bude o Praze a jejich proměnách. Na starých filmech uvidíte celou řadu míst i jednotlivých budov a ty filmové záběry si srovnáme s dnešním stavem. Kdykoliv se vám taková srovnání ukazoval, vždycky to vzbudilo váš zájem a tak věřím, že ani dnes tomu nebude jinak. Začneme několika pohledy na místa, která tehdy byla ještě pokládána za periferii. Tam, kde se dnes prohánějí fotbalisté Viktorky Žižkov a kde naši odboráři bojují za blaho pracujících, tam stávala až do roku 1926 stará žižkovská plynárna. Ošklivé a jistě i nezdravé místo s mnoha komíny. Další plynárna byla na Smíchově. Jen stěží asi z těchto záběrů poznáte, kde stávala. Ale bylo to přibližně v těch místech, kde jsou dnes ženské domovy. A do třetice ještě jedna bývalá plynárna. Byla v Holešovicích a zabírala rozsáhlou plochu, ohraničenou dnes ulicemi Argentinská, Plynární, Osadní a Uprůhon. Byla rovněž zrušena v roce 1926 po dostavbě plynárny v Michli. A dnes ji připomíná už jenom ten název ulice. Na místě plynárny jsou dnes bloky domů a také tento sportovní stadion. V Holešovicích ještě chvíli zůstaneme. Než byla na počátku 30. let dostavěna moderní budova elektrických podniků, vypadalo nábřeží u Hlávkova mostu úplně jinak než dnes. Na rohu Bubenské ulice byl hostinec a za ním takzvaná Bémova továrna na železářské zboží. Tak vypadalo Bubenské nábřeží v době, kdy se stavěla budova úrazové pojišťovny, dosud známá jako plánovací komise. Ještě jednou, hostinec, staré obytné domy a vzadu pivovar zvaný Richtrův. Pojišťovna, jak vidíte, už je bez lešení. A to už je současnost. Velice pěkný celkový pohled na toto místo, kde všechno už je dávno jinak. O stavbě této budovy existuje dost filmových materiálů a tak si možná v některém z budoucích pořadů elektrické podniky postavíme znovu. To už je sportovní areál Slavie ve Vršovicích, kde se dodnes říká v Edenu. A to je ten Eden, zábavní park, který v těchto místech stával na přelomu 20. a 30. let. Byly tady atrakce všeho druhu, ale park měl neustále finanční problémy, až nakonec zanikl. Přece jen, Vršovice byly v té době pro mnohé Pražany trochu z ruky. V místech, kde se Jiráskův most dotýká smíchovského břehu Vltavy, stával do roku 1930 tzv. Dietzenhoffův pavilon. Významná barokní stavba z roku 1735. V jeho okolí bývala také velká botanická zahrada. Starobylý dům překážel novému mostu.
Dva roky se vymýšleli různé způsoby, jak dům zachránit, scházely se u něj různé komise, ale nakonec to dopadlo, jak vidíte. Ten kousek filmu je to jediné, co po něm zůstalo. A snad jsou někde uloženy i plány, protože před zbouráním byl pavilon podrobně zakreslen a popsán. Alespoň něco. A to je snímek dalšího památečního domu, který byste dnes už marně hledali. Ano, pivovar u Bachorů, založený v roce 1670. Stával na rohu ulic Štěpánská a Žitná. Pivovar byl zbořen na počátku 30. let a teprve po válce byl na jeho místě postaven tento dům. Tady, na rohu Karlova náměstí a Reslovy ulice, byl až do roku 1939 původně renesanční dům nazývaný U pěti zvonečků, později U šálků. I tady byl pivovar. Karolina Světlá do tohoto domu umístila děj svého románu Zvonečková královna. Rozložitá budova poněkud bránila provozu v Reslově ulici a tak musela zmizet. Jinou pokrok je pokrok. Dnes tady můžete nastoupit do metra a navštívit místo, kde býval tento starý dům, hostinec, pivovar a vyhlášená zábavní síň U Bílé labutě. V roce 1937 byl objekt srovnán se zemí a na jeho místě do výšky vyšplhal obchodní dům, který nám tu Bílou labuť zachoval alespoň ve svém názvu. A teď se letmo podíváme na okolí Prašné brány, konkrétně na starý dům, který od brány dělila jen úzká ulička. Do roku 1930 bylo z jedné strany knihkupectví André a za rohem na příkopě vyhlášené lahůdkářství Lippert. To vše už patří jen vzpomínkám. V roce 1930 musel dům ustoupit novostavbě banky. Místo knížek a salámů peníze. Po válce zářila na průčelí budovy Rudá hvězda, neboť KSČ si tady zřídila svůj hlavní stan. Pak to asi Novotnému připadalo malé, protože v roce 1960 jsem přemístil ministerstvo dopravy, jemuž sebral palác na nábřeží. Dnes tady je opět co kdysi. Banka. I když úplně jiná. Když jsme se už přiblížili k Václavskému náměstí, pojďme si po něm udělat malé kolečko. Od začátku století se tady pořád bourá a staví, a tak z původní zástavby už toho mnoho nezbývá. Na filmových záběrech se často objevuje dům na můstku, zvaný U jednorožce, ve které měl Efraim Lébl dům látek. Kamera kolem domu elegantně kroužila, a to jak ve dne, tak i v noci. Dnes tam stojí jiná budova, ale z dálky to velký rozdíl není. Obchody v domě číslo 6, zvaném U Bílého papouška, ohlašovali v létě 1928 velký výprodej, jelikož dům se měl co nevidět bourat. Na jeho místě vyrostl pak velice rychle moderní obchodní dům, ve kterém ceny veškerého zboží končily zásadně devítkou. Myslím, že srovnávací záběr v tomto případě není třeba. Se střechy paláce Lucerna se díváme na starodávný pivovar U Primasů. Také jeho dny už jsou sečteny, i tady bude nový, moderní dům.
Toho průvodu si nevšímejte. Za ním je vidět ta právě dokončená budova šekového úřadu. Dnes tam je tuším nějaká banka. Na těchto starých záběrech může vaše bystré oko zahlédnout dva nízké domky mezi ulicemi Ve Smečkách a Krakovskou. V roce 1928 vzali domy číslo 60 a 62 za své a na jejich místě byl postaven železobetonový palác Fénix s podzemním biografem téhož jména. Znáte ho všem spíš jako Blaník. Hned přes ulici byl Prokop a Čáp, látky všeho druhu. Ten dům zasáhla v květnové revoluci německá bomba a prakticky ho zničila. Od roku 1956 stojí na jeho místě jiný dům, rovněž plný látek. V této ošklivé budově se definitivně rozpadlo staré Československo. Předtím tady stával rohový dům, který se objevuje na spoustě dokumentárních snímků. V přízemí byla známá kavárna Elektra. Naproti, na rohu Václavského náměstí, byl tento dům, který byl rovněž mnohokrát filmován, jaksi mimochodem. 8. květen 1945 byl posledním dnem v jeho životě. Po 10 letech se na tomto místě započalo se stavbou dnes už bývalého domu potravin. O jeden blok níže byl německou bombou vážně poškozen dům číslo 45. Jeho trosky vidíte na amatérském záběru. Dům byl brzy stržen a jeho demolice se objevila v tehdejším filmovém týdeníku. Snad bych ani nemusel říkat, že dnes je v těchto místech hotel Jalta. Ještě bychom mohli dlouho pokračovat, protože takových domů, které buď zmizely, anebo se proměnily v něco úplně jiného, je mnohem víc. A netýká se to jenom domů. Zmizely i mnohé pražské dominanty, jako například starý klášter na Slovanech, známý jako Emauzy. Poprvé se na filmu objevuje v roce 1912 při odhalení pomníku Palackého. Ale jeho historie sahá mnohem dál až ke Karlu IV., který se v roce 1372 zúčastnil jeho vysvěcení. Klášter patřil benediktínům a jeho osudy byly velice pestré. Byl zde špitál, kasárna a jeden čas i krčma s kuželníkem a střelnicí. Klášter byl také mnohokrát představován. Toto je podoba z 80. let minulého století. 14. února 1945 při bombardování Prahy dostali Emauzy přímý zásah a následným požárem bylo zničeno mnoho cenných historických památek. Pobořeny byly i věže kostela. Celé průčelí dostalo na konci 60. let novou podobu, kde snad jen kostelík svatého Kosmy a Damiana upomíná na dřívější stav. A to je Staroměstské náměstí na filmovém snímku z roku 1917. Tady se zdá, že pomník mistra Jana Husa stával jinde než dnes, ale to je pouze optický klam. Ale já vám ten snímek ukazuji kvůli této budově, jejíž novogotické křídlo už taky půl století patří historii. Tato dvoupatrová budova, vystavěná v polovině minulého století, byla od samého začátku předmětem sporů a rozčilování. Navrhovalo se její zbourání, pořádali se soutěže na vystavění něčeho, co by se lépe hodilo k historické věži a přilehlé kapli. Tady bych prosil na chvíli zastavit. To je skutečně unikátní filmový záběr,
kde napravo vidíme Mariánský sloup z roku 1650, který byl vtržen vandaly v revolučních dnech 18. roku. Radnice i její tolik diskutovaná přístavba byla mnohokrát filmována. A sami můžete posoudit, zda to byla taková hrůza, jak se tehdy tvrdilo. Když přišla válka, přišly i jiné starosti a pražští hasiči pilně nacvičovali, jak by radnici zachránili v případě požáru. Bylo tady uloženo mnoho cenných památek, byl zde také historický archiv města Prahy. Května 1945 radnice opravdu hořela. A zhořela. Zapálila ji střela z německého tanku a hasiči vůbec nedostali možnost včas zasáhnout. Stoleté učené spory o podobu radnice nakonec během jedné vteřiny vyřešil nějaký německý anonymní střelec. Pak už to někdy chodí. Ty ohořelé budovy byly po válce strženy a ta smutná demolice se ocitla ve filmovém žurnálu. Na tomto místě dodnes nic nestojí a přes 50 let se vedou diskuze o tom, co by tam stát mělo a jestli vůbec. Tady bychom mohli skončit naše vyprávění o tom, co v Praze bylo a už není. Rád bych však vzpomněl ještě na jednu drobnou stavbu, která byla jakýmsi symbolem idylických časů, a která se vyskytuje na mnoha plakátech a pohlednicích. Ano, je to tato dřevěná výstavní brána z roku 1891, kterou návštěvníci přicházeli na výstaviště ve Stromovce. To je současný pohled na toto místo. A tady pár dobových snímků výstavní brány. Brána přežila dvě světové války, ale vznik parku kultury a oddechu ten už nepřežila.